Veškerých křesů ale počkej, had sežere celého člověka a čtvrt roku nežere, vole. Jenže ty žereš samý zelený, ty vole. No tak je. se podíval. Šády dvě, jo. Mario. Ne, hledně, teďko ztrácí zeleninu, vole. Co dělat, ty vole? Natáčím, ty vole. Máš problém? Já příště řeknu kuchařovi, ty vole, by tě to nakrval, ty vole, ještě. Dej mu to sem, na stůl. Ubrousek a vyjde mu to všechno. Vyberte mu to, hoši, vole. Na ubrousek mu to vyberu, on to úplně. Odlož si, na horší časy, prosím tě, vole. Ještě to chtěli sebrat, vole, nenech se, vole. Nenech se. Ještě má křest. Vám to nechutí. Ale je to dobrý, ale jako do určitý výše, vole. Říkám, na Štěpánce taky dobrá tráva, vole. Jirko, přestaň, prosím tě, přestaň. Víš, že to není slušný fotit lidi, když jedí, vole. Až budeš mít rozbitě tě podňák. Tak víš čeho.